hezky se pohybujeme, jsme samostatní teďko. Ale brzdí. Že jsme úplně autentiční. Komár. Je vidět. Jsme to Přátelé, máme krásný nový projekt Daruj kompenzační pomůcku a velmi intenzivně jsme se do něho zapojili i sami. Až tak intenzivně, že jsme to ani my nečekali. To tam nedávej. To tam nedávej. To je úplně jako mimo tohle žádný invalidní člověk neudělá. To já jsem jenom taky praštěný invalida. A co s tím teď? Nebo si to vtoč, nebo si to foť. Na Bělehrad!